paní ředitelka Kácel na radu před 3 týdny dala rezignační dopis s tím, že ke konci května končí ve funkci ředitelky KCL. Co bude dál, navrhnu jako radní zodpovědný za kulturu radě. Na základě tohoto návrhu předpokládám, že rada tady tu variantu budoucího řešení schválí a doporučí zastupitelstvu ke schválení, které by mělo proběhnout 26. května. Má představa je, aby nový ředitel začal pracovat k 1. srpnu, aby měl dostatečný čas na přípravu před klíčovým kulturním obdobím pro Líšeň, a to září, kdy jsou vody. A chtěl bych k tomu přistoupit tím způsobem, aby jsme definovali jakoby rada, případně ve spolupráci se spolkama, kteří působí v oblasti kultury v městské části, aby definovali účel kulturního centra, ke kterému je zřízený, a vlastně podmínky činnosti nového pana ředitele, aby věděl, co městská část potřebuje a chce v rámci kultury realizovat. Já se přikláním pro zachování kulturního centra jako příspěvkovou organizaci, kterou si městská část zřídila pro zabezpečení kulturní činnosti v Líšni.